Ahoj, autíčka. Vy si hrajete na hasiče. Chtěli byste vidět, co opravdový hasič dělá? Zdravíčko, Franku. Co kdybys autíčkám ukázal všechno, co umíš? Hej! Franku, autíčka. Někdo potřebuje vaši pomoc v parku. Další úkol. Ale ne. Oheň se všude šíří. Hej! Perfektní nápad, Sunny. Chudinka Chili, necítí se dnes dobře. Můžeš jet pro pomoc? Musíte si dát roušku, kamarádi, abyste od Chili nechytili chřipku. To je tvoje srdíčko, Chili. Hmm.
raději se moc k čilin nepřibližuj, Sunny. Ať to nechytíš. Dobrá práce. Vždycky měj po ruce kapesník. To není nic sladkého, Sunny. To je sirup. Ale tady máme pro tebe a pro Berryho něco dobrého. Nejdřív si umýte ruce. A nepřibližujte se k chili, dokud jí nebude líp. Hurá! Chili už je zdravá. Jedla spoustu ovoce a zeleniny, zůstala v posteli a nikoho tak nenakazila. Na viděnou zase příště. Ahoj, autíčka. Co pak se stalo? Máte pravdu, tenhle stromeček nevypadá moc hezky. Měli byste najít nějaký lepší. Dobrá práce. Možná je tenhle strom trochu malý. Co myslíte? Teda autíčka, tohle je pořádný strom. Ale jak ho odsud dostaneme? Pokus autíčka. Ale tenhle strom je příliš velký. Pojďme najít nějaký v lepší velikosti. Tento stromek vypadá perfektně. Skvělá práce, Sunny. Ahoj, Edno. Mohla bys nám s něčím pomoct? OK, jdeme na to. Tak a teď se soustřeďte, autíčka. Musíme stromek dostat zpátky do města.
Co pak máte za lubem autíčka? Dostanete se do problému. Chcete použít žlutý lak? A teď chcete použít modrý lak. Máš pravdu, Barry. Pokud se tím probudí, dostanete za racha. Otočte se, autíčka. Musíte to pořádně vyčistit, autíčka. A příště raději vůbec nezlobte.